Dneska tady vítám u dalšího videa Bunkr. Čau. No takže koukejte, co jsme vykopali za 1:10. Můžu si Včerejší video. A včerejší video měl extrémní úspěch lidi, takže budeme vám moc vděční, když budete dávat takhle úspěšný videa. A já jsem na svém kanále jmenuji lidi Alba Work. Možná mě znáte. Jo. Už mám 453 odběratel. A Dvid je můj kamoš, který teď nedávno začal natáčet. No. A já jsem se rozhodl, že mu pomůžu. A takže on mi bude taky pomáhat natáčet. A kdyby něco lidi, tak jak jsem vydával tu chatu na svůj kanál, což se určitě podívejte. Já jsem ji vydal taky. Tak to se mnou natáčel kamarád. Takže koukejte, jak se nám to krásně jde. Jo, znovu opakujeme, nebudem vám říkat, kde se to nachází. Jo, nebudeme. My se bojíme, že nám to zničíte. Nechceme vás nějak urážet, jo? Že nás to zničíte, ale chápete. My se bojíme, že tady další den budete čekat. A lidi dneska je 6. března. A je teplé jak Tady černé. na sluníčku je 21 stupňů. Lidi. V březnu 21 stupňů. To bude hodně teplý léto. Střídáme se. OK. Tak počkej, tak vem telefon, vezmi natáčení. Jo, já to jenom tady naberu OK. a zahodím. Musíme to hlavně vybrat. OK. Vem to. Takže lidi, kámoš jde kopat, nebo Dvid jde kopat. Nebo prostě, můžu ti říkat. No takže David už jde kopat. Je tu kořen. Ale nebudem vám ukazovat na naše obličeje, jo? Protože jak víte, tak já jsem se furt neodhalil. A já to neplánuju ani. Já se odhalím za asi 10 000. Já taky. Lidi, můžete nám napsat, kdo je váš oblíbený youtuber. Chápeme, že my to asi nejsme, asi určitě. Asi určitě ne. My totiž jsme jako začáteční youtubeři, já už natáčím jako hodně dlouho, ale já jsem teď mega dlouho nenatáčel, jo? Takže máme už tady takovouhle hromadu. To tam nejde vůbec. Máme šutra. Jo? Jo, Chceš pomoct? OK. No, dobrý. To je těžký jako prostě. Pojď odhoď to. Kořeny, no. Bude problém. Ale dobrý je, že je to tu zílu. Tímhle si tu uděláme takovou obestavbu. Já to ukopnu. Netrefil se. No. No, tam to katni. Je to dole, je mrtvej. Dobré, je přeto. Přešmiklej. Tady. Pojď. Takže lidi, my se vám za chvilku ozvem.